Už to hlavě teď měla začínat jedna. We'll be right back.
Pěkný, je to pěkný, ty vole. Ty krávo. We'll be right back.
Jako jo. Bacha na hlavu, vole. To je pěkný, to je hezký. Pasky. No to je
tady. No. A on to furt navazuje. Pičo. Tak to počkej, to bude dobrá fotka. Do 90. to ještě fungovalo jako dům. Na širou židli. A další na příští břidli povinně hlubu. To je to na Thank you.
bagr, já to věřím. No, možná tak v prdeli, jo. Tak je to známka naopak, že tady víc se hodně. Když se dělí pěkně.